Radimařík z Nemopasu je můj kamarád, no ale kvůli tomu s ním video nenatáčíme. Radimařík je hlavně stavební inspektor, který při své práci viděl mnoho staveb a bohužel také mnoho chyb. Poprosil jsem ho, aby vybral pět nejčastějších faulů, se kterými se na stavbách setkává. No a vy se těmto pěti věcem na své stavbě rozhodně vyhněte. První chybou v rámci našeho top 5 nejčastějších chyb v rodinných domech je chyba související se špatně aplikovanými vrstvami skladeb nad obytným podkrovím pod šikmou střechou. Musíme si uvědomit, že ta šikmá střecha tvoří obálku budovy, která musí jednak bránit vodě, aby nám pronikla dovnitř, a jednak bránit tomu, aby nám teplo, teplo utíkalo ven. Tak, jak se realizují dneska běžně skladby v těch šikmých střechách, tak je zde nějaká krytina pod krytinou, izolace, o které se ještě za chvilku e, zmíním. Mezi krokvemi je potom většinou tepelná izolace a zespoda nad sádrokartonem nebo nějakým podhledem se realizuje tzv. parotěsná vrstva. A právě provedení této izolace pod krytinou, takzvané doplňkové izolace, a té parotěsné vrstvy pod tepelnou izolací bývá často v těch rodinných domcích chybně a do těch střech buď teče, nebo do těch podkroví tedy buď teče, anebo je tam zima, dochází tam nějakým kondenzacím. Velmi častou chybou je to, že tato doplňková hydroizolační vrstva pod krytinou je někde netěsná. A tudíž, když náhodou ta voda dostane se pod krytinu, tak ta voda pak nateče, nateče dovnitř. Druhým velkým problémem je ta parotěsná vrstva. Tak vy potřebujete, aby tenhle ten vlhký vzduch, v uvozovkách vlhký vzduch, nepronikl do těch vrstev té tepelné izolace, nebo aby ho tam proniklo co nejméně. A proto se tady dá parotěsná vrstva, která brání pronikání toho interiérového vzduchu dál. Pokud tady někde bude ten polietilová folie, která se ze dává, proražená, nebo v napojení na zdi bude provedená netěsně, nebo kdyby tady stál komín, v napojení na ten komín byla netěsná, to znamená, nebylo by to tam pečlivě nalepený na to zdivo, tak nám těma mezerama proniká ten vlhký vzduch z toho interiéru do té skladby a ten vlhký vzduch tady potom skondenzuje, protože vy tady máte tepelku, ale tady už ji nemáte, tak tady vám skondenzuje a steče vám spát. Pokud už realizujete skladbu s tou parotěsnou vrstvou tady ze spoda, tak v tuto chvíli je optimální využít služby kontroly stavby, kterou poskytuje Nemopas a která v tomto případě vám může poskytnout výbornou diagnostiku, jak to máte udělané dobře. A ta diagnostika je tzv. termovize za podtlaku, kdy se provede termovizní měření v rámci celého toho prostoru zjistí se nějaká chladnější místa, potom se ale pak v tom prostoru vytvoří podtlak a těmi případnými netěsnostmi je vlastně přisáván studený vzduch zvenku a provede se znova termovizní měření. A právě ta termovize prokáže, že tady na tom místě je netěsnost, protože si to tam přisává ten studený vzduch. No, vy pak můžete vzít správnou lepicí pásku, tu netěsnost přelepit a tím vlastně zabráníte tomu, abyste v budoucnu v těch místech měli problémy s kondenzací a museli vybourávat sádrokartony a platili desítky tisíc za, za rekonstrukci té střechy. Odborníci z Deku a z Nemopasu e, jsou přesvědčeni o tom, že ty skladby s teplnou izolací mezi krokvé nejsou vlastně tak dobré e, a proto dneska vlastně navrhují skladby spíše. Nadkrokevní, to znamená situace, kdy se na ty krokve, řekněme udělá například bednění a veškerá ta tepelná izolace a ty další vrstvy se realizují z vnější, z vnější strany, strany těch krokví. Musím říct, že asi optimální je dneska využít skladeb z katalogu DEC, kde jsou popsány různé varianty všech skladeb a je tam vždycky popsáno, jak přesně se mají ty skladby udělat, z jakých materiálů a, a na co si tam dát pozor. Další chybou z našeho top 5 je chyba, která souvisí také s obytnými podkrovími. Obytná podkroví se dělají jako ve stavba, to znamená, dělají se do stávajícího funkčního krovu. Protože pro to obytný podkroví potřebujete nějaký prostor, nějakou dispozici, chcete ten prostor nějak dobře využívat, tak velice často stavebníci si neuvědomí, že v rámci toho uvolnění toho prostoru krovu odstraní některé vlastně nosné prvky toho krovu, které vypadají jako nedůležité, ale ve skutečnosti jsou poměrně hodně důležité. Například tady, v tom objektu, který se staví, je dobře udělaný ten věnec. Ta pozednice je na něj zakotvená, to znamená, ten krov se nemůže takhle rozjet. Ve starších objektech to bývalo tak, že tady byl nějaký trám, který vlastně držel, táhnul ty pozednice k sobě. Nebo tady byla taková ocelová táhla, které, která byla zakotvená do, do podlahy nebo do nějakých stropních trámů. A potom někdo přišel, tohle se mi tady plete, tady já chci mít pokoj, tak to táhlo odstranili. A neuvědomovali si, že ten krov pak může se takhle vyklopit. Speciálně se to děje v té situaci, kdy tady ty stěny jsou relativně vysoké. My, když sedíme se stavebníkem nad tím projektem, ať už je to rekonstrukce nebo novostavba, tak mimo jiné se bavíme o tom, jak je správně zajištěná statika toho krovu, jak jsou zachyceny ty vodorovné síly. A pokud vidíme, že to tam není udělané úplně správně, tak už v té fázi projektu navrhneme, co je potřeba na tom objektu upravit, udělat tak, aby, aby tenhle problém nevznikl. Chybou, ze kterou se dále také často setkáváme, je chyba, která se objevuje u Nepodsklepených objektů. Lidi velice často chtějí, aby úroveň vnitřní podlahy a vnějšího upraveného terénu byla co nejblíž k sobě, aby neměli žádný schod. Musíme si ale uvědomit, že pokud přijde velký přívalový déšť a na tom vnějším terénu je třeba takovýhle upravený povrch nebo je tam nějaká relativně málo propustná zemina, tak tady ta voda nastoupá proniká nám do těch obvodových konstrukcí, proniká nám krz tu stěnu do těch vrstev podlách a ty pak vlhnou a dochází, dochází k jejich destrukci. Ideální je vlastně, aby ten terén byl skutečně posazen o řekněme těch 15-20 cm níž oproti těm podlahám, nebo aby byl vyspádován poměrně intenzivně od toho, od toho domu. V souvislosti se založením staveb je třeba zmínit jednu poměrně častou chybu, a to je založení na jílovitých horninách. Tyto horniny jsou velice nepříjemné jako základová půda, protože na ně mají poměrně velký vliv klimatické podmínky. Když jsou moc vodněné, mění tvar, když vysychají, mění tvar, když promrznou, mění tvar. Proto je potřeba v těchto zeminách zakládat, řekl bych, hloubš než na normálních jiných zeminách. Když stavebník například nedodrží projekt, nebo ten projekt neuvažoval s tím, že stavba stojí na jílovitých zeminách, tak může dojít k potrhání celého objektu. Tohle je například poměrně důležitá věc, která se kontroluje v rámci kontroly projektu při vlastně, kontrole výstavby nemopas. Jedním z evergreenů mezi vadami na nemovitostech je způsob osazení parapetů u oken. Velice často se ale setkáváme s tím, že tady ta ukončovací lišta nebo zahnutí toho parapetu je ukončeno před tím ostěním a tady vlastně vzniká netěsnost. A ta voda, která potom tady teče, tak nám zatéká pod ten parapet kde je to zvláště velký problém a kde to je skutečně kritické, jsou dřevostavby. Protože v tu chvíli nám voda, která zateče za ten okraj toho parapetu, proniká do té dřevěné skladby té stěny. To dřevo může začít hnít, být napadené nějakými dřevokaznými organismy a může dojít přímo k destrukci celé té části objektu. Působ provedení parapetů a to, jak jsou osazeny, je jedna z věcí, které jsou kontrolovány v rámci dokončení stavby, v rámci kontroly výstavby nemopasu. Výhoda téhle chyby, řekl bych, je ta, že ta oprava je relativně levná. Prostě se ty parapety udělají nově, správně. Věřím, že váš dům po slednutí tohoto videa nebude patřit mezi domy, na který bychom mohli natáčet další díl o stavebních chybách. Pokud vás zaujala část, ve které Radim zmínil kontrolu postupu výstavby při stavbě domu své pomocí, o které jsme nedávno natáčeli, mrkněte na odkaz dole pod videem. Mějte se pěkně a ať se vám daří. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál své pomocí CZ. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo napište komentář. A pokud si nechcete nechat ujít žádné z dalších videí, klikněte tady vlevo na tlačítko odběr. Mějte se pěkně a ať se vám daří.